Dobrý den, děkujeme všem, kdo se zapojili do ankety o název ochuceného nealkoholického piva Harach. Setkalo se nám celkem 84 různých názvů. Nyní poprosím pana šéfkuchaře Hotárka, aby nám vylosoval výherce. Paní Jitka. Paní Jitka vyhrává dárkové balení piva Harach. Pan Jan. Pan Jan vyhrává poukaz v hodnotě 500 korun. A pan Pavel. Pan Pavel vyhrává sud piva Harach. Děkujeme moc. Název ochuceného nealkoholického piva Harach bude Citrus Bergamot. Děkujeme, pěkný den. Mějte se hezky.